Zaběž Dariuse. Ne, Přece jenom to je ta jediná věc, co jsi chtěl? to neudělám. Play musíš, jinak tady umřou oba. Radši bych umřel sám, než zabít Dariuse. Neboj! Stačí říct. Na tohle jsem myslel taky. Podívej se pod sebe. Ty trapdory, tam nejsou dva jen pro nic za nic. Tady máš. Dariuse, já tě nemůžu zabít. Potom všem, co si pro nás obětoval, Play musíš. ne. Já už jsem, kolikrát jsem ti Ne, to já to říkal, já jsem neudělám. podepsal ten kodex. Já jsem podepsal kodex, já nemám svobodnou vůli. Ty ji máš, tak využij chytře. Já už jsem dávno mrtvej. Ty mě normálně bolí srdíčko z toho všeho. Už na to fakt vykašli, jako bys to tady neudělal Teď je fakt líto. Tak ti dávám možnost zabít sám sebe a my, Darius, se necháme žít. To určitě Darius lže! bude moc odejít. Zabiju mě i tak, jak jsem... Play. Udělej to, já už jsem k ničemu. Slibuješ, že bude Darius žít? odejde. Slibuješ, že bude Darius žít? Nedělej to! Slibuju. Vážně. Je to tak jednoduchý play, prostě stačí Play, jenom udělej, co ti říká. zabít a sám mě. sebe play. Tak tím pádem, dobře.